Ahoj, se vám hlásí doktor Z s novým dílem ze hry Tavern Master. A my než začneme tady zase obsluhovat všechny hosty, kteří přijdou, tak máme druhé patro a druhé patro bychom mohli začít nějakým způsobem vybavovat, vylepšovat. A já jsem si teďka řekl, mě normálně se zalíbilo jeden obrázek na Steamu a jak to uděláme? Tady je to nějaký malý, ale zbytečně. Já ještě hlavně, ale co já nemůžu, je... Já nemůžu kuchyň další. Já nemůžu... Je to ve specials bar? Proč kuchyň je extra a bar je ve specials? Proč není bar... Dobře, kuchyň je spousta dalšího příslušenství a baru není, ok, chápu. Asi. Můžem čtyři... Proč můžu čtyři pódy a bože? Takovej hudebníku, teď to neuslyší nikdo. Když budou... Ach jo, dobrá. No, takže tady zatím nemůžu já dělat žádný další bar, tak to nevadí. Hele, uděláme to takhle, ale můžu udělat teda tohle? Počkej, schválně. Když uděláme tady takhle... Můžeme to udělat takhle. A když tohle zbouráme... Když tohle to zbouráme... A postavíme místo toho... Tohle... Tak můžeme mít... Zahrádku. Venkovní. Co? Ale pak si ještě říkám, proč... Jak by vypadalo tohle? A jak by vypadalo takhle? Kdybychom udělali... Já nevím, jestli tam má smysl dávat jako dveře. Dveře je asi nesmysl tam dávat, co? Já bych to nechal takhle otevřený normálně zase, takhle bych nechal. No a máme krásný prostor. S tím, že tady v těch rozích bychom udělali nějakou kuchyň a bar. No a dál se uvidí, že jo. Zatím tady uděláme teda stoly ale. Takže pojďme tady na tohle. Tak stoly, ty lepší, tyhle ty. Strong table. Strong table... Long table. Jo, já můžu posouvat takhle. A, to je chytrý. Uděláme to tady takhle, rovnou ke stěně. No, ono to by takový nahňácaný zbytečně možná. Nejhorší je, že se nemůžete zbavit. No, že se nemůžete zbavit. Ty věci, co máte označenou, když už ji máte označenou, tak musíte zase vyskočit z Deluxe Bench. Musíte vyskočit z toho menu. Tak. Zatím takhle, ale potřebujeme samozřejmě osvětlení, že jo, to je jasný. Tady dáme tyhle ty svíčky, tak. Nevím, zatím to možná nebudeme hrotit, ne? Zatím tady uvidíme, na co budeme mít peníze. Rád bych nějaké jako vybavení, tady bychom mohli udělat to pódium, třeba jedno další. A když dáme ty stoly... Ježišmarja, když dáme stoly... Dáme takhle, tak to tam zabijeme. Když to dáme takhle, ono to může být nahňácaný až úzdí, což je dobrý. Ale tohle to bude takový, takhle. Když tam dáme ten dlouhej, já zase nechci všude stávat. Co je heavy table? To je pro čtyři. V čem je lepší? Jo, lepší tohle, ok. To je zase moc.
tohle je zase moc úzký, to je stejně úzký. Malej luxusní, tak luxusní stůl, tenhle ten za 1200 luxusní stůl. Lux table. Tak můžeme... Můžeme dát tohle z toho a můžeme tam dát krásný nějaký luxusnější židle, ne? To je takovej VIP stolek tady v rohu. A teoreticky ono by tam mohlo být asi udělaný i... Možná to ještě přestěhujeme asi do budoucna. Tam by totiž mohl být udělaný ten... pro ty dobrodruhy, to by tam mohlo být udělaný. Pro dobrodruhy ten stůl. To by tam rozhodně mohl být udělán. Tak, tam možná budeme potřebovat světla, ale... Schválně, můžete dát dvě věci na jedno místo? Můžete dát, OK. Dobrá. Co dál? Tady dáme takhle štít třeba. A nějaký hezký obraz. Tak. Já už nemám peníze, dobrá, tak jsme skončili v podstatě. To je hrozný, kolik to vyžaduje peněz, tyjo. OK, dobrá, tak pojďme začít nový den asi. Ořechy určitě můžeme vzít, ale už tím můžeme si to taky můžeme vzít. Sejra zatím nechte bejt. A vemte mi tohle. Já nemám peníze. Oh, my jsme v mínusu. Ježišmarja, my jsme v mínusu. Tak počkej, jak musíme vydržet, než se zaplní hospoda. Schválně si půjde někdo i nahoru. Hořejšek je zatím takovej provizorní. Ty vole, se to zaplňuje tady. Ježišmarja, to jsou davy. Ježiš. Bere objednávku, no, to bude zajímavý tohle z toho. Hele, už nosí, to je rychlý, jo, to je rychlý tady. No dobrý, moc to tady ani ne, to nesmrdí dlouho na tom, no, dobře, okej, okay, chvilku. Jenom chviličku, je pohoda. Akorát, takže musíme vydělat nějaký peníze, počkej, potřebujeme tebe. Co jsem to tam naklikával, tak a tak. Jo, třeba, to je drahý, jo. A máme tady, co, to je 60, skoro 90, a jahody vezmeme třeba takhle. No, to je asi jedno. Asi nemá žádný velký význam. Tak, něco koupit, tím dobrý asi. Z těch lepších surovin nám chybí co? Ty vařechy by to chtělo šunku. Škoda, že nemáte celkový přehled, tohle je taky stupidní, že to musíte furt přepínat, abyste kontrolovali oba stoly. Tak jo. Nahoře bychom měli objednat nějakou kapelu asi. Máme prázdno zatím. Sem hodíme zatím takhle jenom tyhle ty dva hudebníky příští den. No a bude tady taková krásná zahrádka potom. Co ten výzkum, jak probíhá? Tohle to musíme dodělat. Druhý bar budeme mít, tak bude paráda. Budeme mít elitní servírku potom. Tak vyzkoumáme asi tohle. A pak pojedeme dál na tohle z toho. Jako toho výzkumu je tam docela dost, no. Tady musíte prostě začít řešit to, jak to budete rozšiřovat. Já kdybych teďka... Tady ne, tohle z toho. Taky ne.
Jo, můžu. Aha, já nemůžu se, můžu rozšířit. Jo, tady by se dala třeba udělat taky jako případně, kdyby se to reorganizovalo. Můžete udělat zahrádku i venku, jo? Nemusíte mít prostě jenom nahoře takhle jako teda terásku, ale může být zahrádka i venku, což je docela dobrý. Ale něco jsme vydělali, to je fajn. Tak, můžeme něco ještě postavit. Něco ještě dodělat. Jaký stůl další tady můžeme hodit. Myslím, jestli sem dáme normální takhle strong table. Tak. To je zatím taky jako relativně improvizovaný, až budeme mít víc peněz, nebo až budeme mít jasnější představu, kde bude bar. Jako bar bude tady asi. Uvidíme, jestli tady uděláme celou takovou jako... Jsem si myslel, že tady bude třeba kuchyň, tady bude bar. Pak ještě ono je potřeba do budoucna myslet na to, kde bude... kde bude další jako... Kudy se půjde dál nahoru, že jo? To je další věc jako. To je další věc. A to vůbec jako... Teďka nemyslím. Ale bylo by dobrý na to myslet už do budoucna. Jak jsme... ale dobrý. Obsloužili jsme, to je fajn. Jak jsme na tom byli s objednávkama minule? 14 jídla, 198 pití, dobrý, ok. To byl tenhle event, oh. Right, dáme tenhle obič event. Víno je potřeba doplnit. Tak, a co to je výzkum? Jak to, že tady není doskoumáno? Možná teďka jak obsloužíme. Nezajímavé, že odměnu jako peníze dostanete hnedka, ale odměnu jako ty obsloužený lidi, to vám to ještě nezapočítá hnedka, to vám to započítá až na konci dne, no. Šunku, jasně, dej sem šunku. Sto lidí... To bude stačit takhle, ne? Už je moc, ty jo. Taky moc. To je taky moc. Nebo zvládnou to tři, ty lepší. Tak, tak a tak. 85 je zase málo. No, to budeme dát, tak to musíme dát takhle, no. A za 120, to je málo, 60. Jumpíků máme hodně, to nepotřebujeme. Jo, sejra dobrý. Sejra máme, potřebujeme sejra nějaký teďka? Je nějaký sír tady vybraný? Není, síru je hodně, dobrá. Ježiš, něco nám chybí. Víno, to tak dochlastali rychle. Dobrý, kupte všechno. Ty vole, oni chlastají víno jak zbysilí normálně. Chudáci tady sami. Okna bychom měli možná ještě někde udělat, asi taky, že jo, tady, když už jsme u toho, bum a bum, co, takhle, nad schody, tak a tak, rovnoměrně takhle to uděláme. Jsou v téhle hře nějaký achievementy? Jo, vylevlovali jsme sír, máme lepší, asi víc vyzrálej sír třeba, nebo něco takového. Pojďme zkoumat tohle teďka, víc hostů. Tak, dobrá, a můžeme mít nakoupit další asi, jo, ten bar můžeme udělat, je, můžeme udělat bar, specials bar, oh, to je velký. A to se sem nevleze, tak jak jsem si představoval. Oh, no, takže bar bude muset jít sem, takhle do rohu. Což není ve výsledku špatně asi. Což je docela v pohodě, asi tady bude kuchyň v tom případě. Dobrá, a my musíme najmout barmana. Hospodo! A tenhle vypadá zajímavě. Takový jako rovnoměrně, i tenhle je rovnoměrně tak jako vyvážený.
A tohle má dobrý, že se mu snižuje mý nálada, to je fajn, tak vezmeme tohle. Tak, a tu servírku vezmeme. Čtrnáctkrát připrav jahodovej koláč. No to, na to je event tam, na to je událost, tak to pak uděláme. V rámci toho. A celý den servíruji jenom dezerty. To je tak stupidní úkol. To nemám rád. Stupidní úkol. Dobrá, no tak dáme ještě stůl a počkej, já potřebuji nějaký, ale dají se tady dělat jako ty sloupy? Jako jenom sloup? Jako takhle? Tady můžeme udělat takhle zeď, jo, ale to je blbost. Já chci jako sloup jenom. No to se nedá úplně, že jo. Trám takový jenom jako. Jo, ještě změníme nějak texturu. Jo, to bychom mohli, co? A mně se ta základní docela líbí, jako upřímně. Tahle tak jako není špatná asi. Co? Ale tak dáme tuhle, to změníme tady. Takhle to změníme. Můžeme i zvenku to změnit. To je dobrý. Mě nenapadlo, tak dobrá, takže takhle. A jo, to by bylo. Teď, takže sloup žádnej neudělám, trám nebo něco v tom smyslu. Tady nic takového není, co? Tudíž světlo, já potřebuji udělat třeba takovýhle tady někde ve prostřed, což je docela... Hele, zkusíme udělat stůl. Tady takhle, ne, počkej, uděláme nějaký velký stůl, a to bude zase taky jako blbý, že se tam budou motat, ne? Taková lavice tady. To je spíš jako lepší takhle, když bude ta lavice, jenže to je zase moc blízko. Máme doprostřed takhle lavici přímo, jo, pořádná, to jo. To je, hele, to je, tohle ještě bude hodně upraveno. Ty, já bych to potřeboval dát doprostřed. Tak to dáme sem takhle, ach jo. No já tam dám dva, ty jo, takhle to vypadá. Když tam jeden je, to nerovnoměrný celý, tak je to takový divný, takhle naproti sobě, jako šikmo to bude, aspoň to má nějakou symetrii, třeba řekněme. Dobrá, no tak to je všechno, výzkum zkoumáme, víc peněz nemáme. A lupič, zemři, odehnali jsme ho, super, tak jo. Vždycky ty jo. Tak, musíme nakoupit, máme vodu. Ježíš, já to musím všechno nakupovat znova tady, to si děláš srandu. Takže nahoře servírujeme pouze vodu. Co by se mi líbilo, kolečkem zoomujete, ona servíruje i dole, okay. Kolečkem servírujete, kolečkem zoomujete, ale bylo by dobrý, protože patra měníte page down, page up, tak kdyby třeba jste podrželi ctrl nebo shift a kolečkem jste mohli měnit i patra, abych nemusel furt přehazovat ruku na klávesnici, to by bylo fajn, a taky detaily, no. Detaily, tak. To je moc. No jenže ty jsou zase, to bude, ale zkusíme to takhle, uvidíme, jestli to vyjde za. Jestli to vyjde takhle. Dáme i tohle, bum bum bum. Dobrá, a jahody, bum bum. Nemám peníze, ajajaj. A já nemám ani tady jídlo, čujo, dochází nakup za stovku, dobrá. Nakup tohle, tak jo, ježišmarja.
Hostů, jako hostů máme dost, si myslím. Hosti nám nechybí. Tady teda možná 2, 3 chybí, 4. OK. To se divím, že nemáme záchody, jako. Nemůžeme dělat záchodky. Pojďme ještě dát seat deluxe bench 1. Tak. Co je tohle z toho? Vyleveloval nám rybí steak, ty kráso, dobře mi. Rybí steak vylevlován, to je super. Co dál? Dál nic, dál nějaký event. To není event, tohle je event. Tak, dál bude tahle regular party. A my bychom mohli tady uspořádat... Sraz popravčích. To je super, sraz popravčích. Tohle bychom mohli dát. Oslava vítězství, 80 gold. Super, to tam dáme, to nachystáme. Jenže do té doby já musím začít zkoumat tohle teda upřímně, ale což bychom měli teoreticky stihnout. Tak, nějaký peníz drobný máme, to znamená, kup mi tady ještě deluxe tohle. Tak, a jo, a tady musíme nakoupit pivo a limonádu. Nemůžeme doplnit všechno, tak doplníme aspoň něco takhle. Tak, začneme další den. Výborně, jsme v minusu 900. Oh no. Tak jo. Je hrozný to, jak jsme v minusu, ale to je dobrý, to zvládneme. Se z toho dostaneme. Dostaneme se z toho. Je teda... Jak to funguje tady, ty jo? No oni, ty barmani obsluhujou jak spodek, tak hořejšek. Jedne si bar je nahoře nebo dole, obsluhujou prostě komplet všechno. Já jsem právě myslel, že horní, jako barman tady v patře bude obsluhovat jenom patro. A barman dole bude obsluhovat jenom to dole. Jako na jednu stranu to samozřejmě dává smysl, že si takhle jako třeba, řekněme, pomůžou. Na druhou stranu... Nevím, no. Nevím, proč se mi to nelíbí. Přijde mi to divný. To je jedno. Koberce, tak. Víte to, já bych tady mohl dát takhle koberec. Nebo jaký taneční parket. S kobercem. Vadí, jak to furt přepíná zpátky, ty. Hej, u baru bude koberec. Dělám nějaký penízky, tady můžeme nechat prostor volný, tady taky, jako nemusíme to úplně zaplácat stolama, že? To jako není úplně asi... asi to úplně jako není nutný. Samozřejmě jako pokud chcete vydělat co nejvíc peněz, tak asi je potřeba zaplnit každičký místečko, aby bylo úplně nahňácaný všude. Co mě teda jako fascinuje, že tenhle stůl může vzít jenom dvě židle, to jsem nemyslel, já myslím, že bude moc mít čtyři, ale je to taky divný, no, že i tady ten, že jo, ten taky. Jako tenhle ještě, já nevím, ten mi přijde ještě jako, že OK, to dává smysl, ale tenhle mi přijde takový větší o něco, že by vzal čtyři lidi kolem, no to je jedno. Máme všechno? Asi jako jo. Tady můžeme nakoupit tohle. To se neřeklo. Co jsme vydělali, to je krásný. Tak pojďme nahoru. A tady musíme nakoupit chlasty. Prostě bum bum. A musíme to všechno doplnit, bum, tím pádem jsme zase na mizině a frčíme dál. A takhle to tady u nás v taverně funguje, no. A hudebníci přišli, jasně. Hele, drazí, jo, event splněn, dobrá. To by mělo dokončit výzkum v tom případě. A pak budeme mít už hotel, jak dokoumám, začneme moc, ty vole... No hotel já dělat nebudu, ale teďka ještě.
To je kuchyně další. Hotel bude třetí patro. A můžu já dělat další patro? Počkej, to já nevím. Můžu já dělat další patro? To je ve specials, že? Jako ono to tam bylo, ale... No nemůžu, další patro nemám. Mám schody. Jsem nemusel kupovat. Teď to prodám se ztrátou. No, takže to je... To je hezký, no. Leda bych udělal jako jeden pokoj, ale... Jako takhle, kuchyně druhá je zbytečná, mi přijde. Sotva... Jo, oni, já myslím, že oni nemají tolik práce. Tady stojí, jo, a nic nedělej. Jo, já si myslím, že se hoši zas tak... A, tím to vypínáte, okej. Okay. Zajímavý. Jsem si říkal, že dřív tady měli zaškrtá ty bokínka. Na zaškrtnutí a že to zmizelo, tak jsem si myslel, že tu funkci dali do háje. Ale evidentně ne. Tak. Potřebujeme přilákat víc lidí? Na večer je tady docela málo. Ha, výzkum dokončen, super. Tak započneme tenhle výzkum. Protože nás určitě čeká brzo ten... čeká nás. Ale event. Hrášek a maso potřebujeme mít v zásobě. Hodně hrášku potřebujeme po každý hrášek. Maria nám vylevlovala. Ještě někdo? Marion je max. Max level, dobrá. 300. Počkej, to bylo nějaký slabý, ne? Jsme vůbec neprodali jídlo. Já jsem měl... Já už se nedostanu zpátky. Žádný naštvaný zákazníci. Já jsem měl někde 9440 příjem. Ty kráso. To nevím, kde jsem to vzal. No, jako dneska tady bylo ale málo lidí. Hele, průměrné obsazení 45,5. Tady je 97, 97, 75, ok, 96, 98, 34,5. What? Při těch akcích, když děláte event, tak máte menší obsazenost celkovou. Mrkejte na to. 20, jo, za normálního dne máte 114, běžných 2, 1. 43, 1, ok, to je taky šajze. 117, 2, 1, jo, ale když děláte event, 20, a nic to tady není, obsazenost 34,5. 60, 75. 40, 45,5. Jakmile děláte event, tak ta hra nezapočítává všechny ostatní hosty a hapruje obsazenost. A i výdělky haprujou, mi přijde. Když drinku jsme prodali 1115. Teda 225 a 1125 jsme měli to. Což jakoby prodaných drinků je víceméně normál stav. No, zajímavé, ok, dobrá, takže takhle to funguje dál, potřebujeme tohle, kolik máme čas, ježišmarja, to je hodin, to je moc dlouhý video, to zase je. To zase, proč tak dlouhý video? Já nemám ty peníze, my jsme v mínusu, je, no nevadí, dobrý, tak já je pošlu příště, helejte se. Já je pošlu příště a takhle to funguje. My máme už druhý patro rozestavený, já to možná trošku někam ještě dál posunu, si zahraju, odehraju něco a budeme pokračovat potom zase někdy příště. Udělám zahrádku, nebo terasu tady, udělám tohle, doděláme výzkum, pustíme se na hotel, možná až bude hotel otevřený, tak se k tomu vrátíme třeba, nebo co já vím, aby jsme viděli, co dál ta hra nabízí, všechno ještě, co tam je za dalšího, nebo co tam je za další mechaniky, nebo
věci, co můžete dělat. No, ale pro dnešek je to všechno z tohohle videa. Vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tady video ze hry Tavern Master. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Hele, ryba tady čeká. Dělejte, odneste, služba, rybu odnést. Děkuju. My se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.